Dámy a pánové, já tu vítám u dalšího videa z hry Resident Evil 4. A jak si můžete všimnout, jsme zde, přejeli jsme tamhle to jezero. A jo. Jdeme zase zabíjet zombíky. Prostě jdeme na to, tady to bude celkem sranda, já myslím teda, že se k tomu kostelu, kde je ta Ashley, dostaneme dřív. To tak ještě nevypadá. Tento díl bude mít tak, já nevím, abych ty díly nechtěl dělat nějak strašně velký, abych to chtěl dělat nejlépe po nějakých 20-30 minutách, protože a tady je po první takový last plagas a tady to potom bude trošku častější, docela dost častější a je to hodně nepříjemný. Tak, OK. Jo, a jemu to taky narostlo, můžete vidět. Do piče, no. No, jsem mrtvej. Jo, vidíte, co tady ta mrtka dělá. Jo. Já už vidím, jak se zase budu nervovat. OK, jdeme na to. No vlastně, tady to už jsme viděli. Já to udělám jinak, já tady nebudu plýtvat 30 nábojů, vole, nějakýho drahýho samopalu. Já to prostě udělám jednoduše. A můžeme jít vylízat prdel. No. Tak. Vezmeme si tady zase samopal. Já jsem tady myslel, že se k tomu kostelu teda dostaneme dřív. Kol to tak nevypadá, tak snad za kolik, tak snad do 2 hodin tam budem. Každopádně já bych chtěl dělat i tady ty vlastně díly toho Residenta, tak i všech, i toho Homefront a tady těch vlastně singleplayerových sérií. Bych chtěl dělat tak, dejme tomu 20 až 30 minut. Aby měl jeden díl, protože z jednoho prostého důvodu, kvůli tomu, že mě potom trvá, když ten díl má hodinu, nebo 45 minut, tak ten soubor má 2 giga. A když ten soubor má 2 giga, tak mě trvá 60 minut, než se mi to načte na tom YouTube. Než se mi to tam ten soubor nahraje. Což je pro mě strašně hodně. Když to bude mít 15 minut, tak to je do 20 minut. I míň, prostě už to tam prostě je, jo, je to tam nahraný, do těch pár minut, tak prostě já bych potřeboval radši ten menší soubor, aby to byl, než aby to mělo právě víc, no. Ty kokot. No, dobrý. Jinak my překvapivě máme hodně peněz, 74 500, což je fakticky docela randál. Aspoň si já myslím. Jak to, že mi to nejde tak? Tak, super. Měl by teda ten zvuk snad být i lepší, protože já jsem si teda zvýšil mikrofon. Už by to mělo být jakože prostě nějak zlepšený, no, ten zvuk. Doufám, že mě slyšíte dobře, je to na maximum ten mikrofon. Ta hra prostě snížit nejde, nevím proč. Ten remaster podle mě to ani jako není nějak extra remaster, jo, když se tak vemu, protože to vážně tady jako to je remaster, ty vole, co tady přidali jako za remaster, obnovili grafiku. A nastává problém. Celkem kurevsky velký problém. Do píči!
To je zlý. To je hodně zlý. Ach jo, ty kokot, tak to jsem nečekal, že tady v tom jako takhle rychle, že nás to potká. Tak jsem to nečekal takhle rychle. No no, hold, teda budeme muset, nevím, ty vole, víc střílet, nebo já nevím, jako. Vidíte ten remaster, co to je za vodu, ty vole, to ani není voda pomalu. Tam se jenom něco hejbe. To je prostě remaster, já nevím, tady to, podle mě z toho chtějí jenom vytřískat prachy, i když je to dobrá hra a zlepšili možná grafiku. No něco málo, zlepšili grafiku, hlavně grafiku postavy. Tak jako jo, to je možná hezký, ale... To je všechno, co na tom tak zlepšili, jako to je vážně... To je vážně takový jediný grafika, protože soubojový systém je naprosto stejný. Možná ovládání je teda o něco málo líný. Ale jinak je to prostě naprosto stejný, prostě stejná hra jako minule. Nebo jako prostě, jako kdyby to nebyl remaster prostě, jo. Takže nevím, no, podle mě z toho chtějí jenom vytřískat prachy, aspoň já to tak cítím. Uvidíme, no. Každopádně stojí to asi 550 na storu, což znamená, že si musíte koupit peněženku za tisícovku. Aha. Aha. Jakože OK, dobře. Ty kokot. Kneme ho. A my nemáme nabito. Nice. Nice. Tak jakože jakože jich na nás vyběhlo asi 10, tak jsem se s nima docela jako lehce jsem to vyřešil granátek pěkně. Celkem easy. Tak asi to tady zase nějak budu muset. Hovno, vole, to jsem nechtěl do piči. Přehodit, vole. Co nám nějak nevychází do prdele. No, takhle jsme na tom si myslím líp, ne? Jakože jsme na tom asi líp, bych řekl. Tak, super. Nějaký tunel tady máme, výborně. Jo. Tak. Honey Genova, co nám řekneš? I've obtained an object that resembles a cult group's insignia. Wonderful, Leon. Head back to the church. Ashley's safety is our immediate priority. No vlastně, prostě, že máme zachránit Ashley v tom kostele. Tady to bylo vlastně, jak to říct, klíč od toho kostela. Ten znak prostě, to jako ani není klíč, je to prostě nějaký znak, no. Tak. Jinak ten Resident Evil není nějak extra dlouhej. Jako já nevím, já myslím, že je to dohraný tak... Za kolik... Nedokážu to přesně říct, za jak dlouho je to dohraný.
Ale vím, že není nějak extra dlouhý, takových kolik 20 hodin hratelnosti. Hrací doby 20 hodin bych řekl tak nějak, no. Už možná mít, ale. Možná i míň. Možná takových 15, ty. Se to dá dohrát, jo, neříkám, že to dohrajem takhle, ale myslím si, že to dojde dohrát i za 15 třeba, jako. Tak. To je nice. Takže, co nám tady obchodníku nabídneš? Můžeme prodat tady naše drahokamy. Můžeme tady koupit co pojem Punishera za nula. To je nula, to se mi nějak nechce věřit, to je nějaký divný. Nějaký podezřelý, že to chce za nic. No nemá nějak cenu extra si něco vylepšovat, protože vy stejně dostanete nový a nový zbraně. Jako třeba teď můžeme prodat, hele víte co, já to udělám jinak, já prodám tady tu. 7,5. A můžeme si tady koupit toho Punishera. No. Celkem easy vyřešený, ne? A klidně si ho tady aj vylepšíme. Větší kapacitu, no jako bylo by to dobrý, ale zase já za to nechci utrácet tolik peněz. Protože budou nový a nový, fakticky budou prostě nový a nový zbraně. No tady to se asi hodí, to si vylepším. Tak ničemu. Tady na 13, no co to ty koty je. No já si myslím, že to je tak nějak všechno, co bychom si mohli vylepšit. Já už si nic vylepšovat dál nebudu, jsem si hlavně chtěl vylepšit ten samopal, kvůli tomu, že vlastně vy když máte teďkom 50, takže jo, máte vlastně ušetřených 20 nábojů, který nemusíte mít tady v tom, jo, což je dobrý. No tak, myslím, že si to tady uložíme, a já myslím, že tady to by mohlo být pro dnešek tak nějak všechno, si to můžeme uložit. Úplně v klidu. A já si myslím, že tady to můžeme ukončit, ať pěkně právě. Ať to nejsou nějaký hodinový let's play, ať to je prostě 20 minutový let's play. Takže já tady se s váma rozloučím. Tady aj s panem obchodníkem, vůbec nevím jak se jmenuje, ale se štípek a můžeme ho zabít. Pozor, já jsem ho jednou zabil. Sice už si nepamatuju, co se stalo, ale vím, že jsem ho zabil. No, jen tak jako zkušebně. A takže to je asi všechno, já doufám, že si kouknete na Homefront The Revolution, Bloodborne videa, předešlý videa, koukejte se na celou sérii Resident Evil 4, tady s panem Leonem S. Kennedym, nebo Leon Scott Kennedy, Scott, to je takový divný jméno, na něj mi nesedí, Leon S. Kennedy je dobrý, ale Leon Scott Kennedy je takový divný, no, to je jedno. Každopádně já se loučím a zatím čau.